Tak, já vás vítám, drazí posluchači, v dalším díle podcastu Art of Tantra. Nahráváme dneska v Magenta Experience Center a moc za to děkujeme. Já jsem si dneska pozvala hosta, který už byl v jednom mým podcastu, a to je Pete Lupton. Ahoj. Ahoj. Pete Lupton, jestli se nám můžeš na úvod nějak představit. Jasně. Hele, já jsem v podstatě, pokud jste poslouchali předchozí podcast, tak jsem ředitelem organizace Nepornu, a to je projekt, kterýmu se věnuju už od roku 2017 a vlastně od roku 2020 fungujeme teda jako nezisková organizace a snažíme se jednoduše pomáhat lidem, kteří jsou závislí na pornografii, ale součástí toho tedy je i to, že se snažíme rozšiřovat povědomí o tom, že by pornografie teda vůbec mohla být problém. A co tě k tomu vlastně vedlo založit Nepornu? No, jednak mě k tomu vedla tak osobní zkušenost, kdy jsem sám byl závislý na pornografii v minulosti. A do toho vlastně potom přišel jeden kamarád, který mě nějakým způsobem tak jako inspiroval v tom, že by chtěl rozjet nějaký takovýhle projekt. Tenkrát vlastně to bylo o tom, že mě oslovil, jestli bych mu pomohl vytvořit online kurz o pornografii. A jsem na to kejvnul s tím, že potom se začala rozvíjet myšlenka teda začít vysloveně ten projekt Nepornu. A já jsem tam vnímal to, že, teda on to vnímal, že by to bylo hlavně přes to rozšiřování toho povědomí. A já jsem tam říkal, hele, prostě pokud už něco takového budeme dělat, tak to, co mi dává smysl, je začít nabízet rovnou i pomoc. Protože sice na některých místech se mluví o tom, že pornografie je problém, a i když v České republice pořád hodně málo, ale prakticky nikdo se tomu systematicky nevěnuje. To je pravda, že jsem tady nikoho vlastně, kromě tebe vlastně tady nikoho neznám. Je to tak, ne. Není tady nikdo? Ne, ten samý rok, co jsme my rozjeli projekt Nepornu, tak se objevilo online fórum třeba životnapornu.cz, kde uživatelé si psali vlastní deníky, ale ten zakladatel vlastně se tomu potom jako mi nevěnoval naplno, měl to v podstatě to, že to vnímal taky jako trošku, že chce někomu pomoct, ale bylo to nic systematického. Jo. A potom samozřejmě tady jsou jednotlivci, kteří se tomu nějakým způsobem věnují, určitě i někteří odborníci s tímhle tím dokáží pomoct, ale taky jich není tolik. A třeba kolik lidí se vám za minulý rok, tedy za rok 2021, ozvalo s prosbou o pomoc? Já myslím, že bude zajímavé udělat si to ve srovnání, kdy vlastně v roce 2018, když jsme ten projekt natvrdo spustili, tak se nám tenkrát ozvalo 66 lidí za celý rok. A minulý rok 2021 se nám ozvalo 615 klientů. Wow, to je obrovský nárůst. To jo, vlastně my vidíme, že každý rok to tak jako stabilně narůstá. No. A myslíš si, že to je tím, že lidi jakoby čím dál tím víc sledují to porno a tak chtějí pomoct, anebo že vlastně vy jste čím dál tím víc vlastně v popředí, lidi se vás už všímají, tak vás oslovují? Já vždycky na to říkám, že nevím. Jo. Já myslím, že to jde ruku v ruce, že samozřejmě čím dál tím víc lidí sleduje pornografii, ale zároveň se o nás mnohem víc ví a lidé proto mají tu už důvěru, že nám napíší, protože nám třeba často klienti napíšou, hele, já už o vás vím nějakou dobu, ale teprve teďka jsem se odhodlala vám napsat. A vy tedy, když jste vlastně nezisková organizace, tak lidem nabízíte tu pomoc zcela zdarma a když chtějí, tak vám můžou něco přispět. Přesně tak. Jak se pozná závislost nebo špatný návyk ve souvislosti s pornem? Já vždycky k tomuhle tomu říkám, že závislost se nevybuduje hnedka. Jo? Stejně jako prostě závislost na alkoholu, tak se buduje nějakou dobu a každý má tu toleranci, někde jiné tu hranici tolerace. A to znamená, je to určitý proces a prvně si člověk vybuduje tedy nějaký špatný návyk a to, že se k tomu vrací třeba v určité momenty. Jo? To znamená, jsou lidé, kteří třeba jsou schopní nesledovat porno celý rok, ale potom jim třeba přijde zkouškové období, nebo mají nějaký větší stres v práci, nebo pohádají se s manželkou, nebo cokoliv. A ono je to automaticky svede k tomu, OK, tak když se uvolní tím, že si pustím prostě porno. Jo, to může být svoji dávku. Přesně tak. Jo, ale to je ještě ve fázi třeba toho špatného návyku, kdy opravdu to je jednou za čas. Jo, že to není, že tam není žádná pravidelnost. Když se budeme bavit o závislosti, tak musím předestřít, že závislost na pornografii pořád není oficiálně uznaná jako závislost, nebo není diagnostikovatelná podle diagnostických materiálů, ale ty se pořád vyvíjí a věříme tomu, už teďka jsou tam náznaky toho, že by se to tam časem mělo zabudovat. To si myslím taky.
tak v podstatě to má několik jako ukazatelů. Jedním z nich je to, že je tam nějaká pravidelnost právě, kdy člověk se pořád vrací k tomu pornu, k té svojí pravidelné dávce. Je tam většinou právě nějaká ta toleranční hranice, že je vlastně nárůst tolerance. Já to potřebuju to porno sledovat častěji a častěji. Mm-hmm. A nebo vyhledávám násilnější formy té pornografie, nebo řekněme extrémnější, nebo to třeba co nutně neodpovídá mojí sexuální orientaci, to, co mě by mě nikdy na začátku třeba nevzrušovalo, když jsem to začal sledovat. Mm-hmm. Máme tady, že jo, třeba příklad i když byl film V síti, jo, tak ten režisér to popsal tak, že to nebyly pedofilové, to byl muži znudění pornem. Ano, přesně to říkal, to si pamatuju. Jo. To znamená, to je jeden z takových znaků, ale potom tam je právě i to, že se tam začnou objevovat nějaké abstinenční příznaky, jakože člověk má výkyvy nálad, když prostě nemá ten přístup k pornografii, nebo že začne mít skoro až jako mozkové mlhy, jo, že není schopný se soustředit na věci tolik, že je podrážděný. A zároveň tam může být to, že a bude mít nějaké problémy v životě. Jo, a ty problémy v životě nemusí být na první pohled to, že má netka něco extrémního, jako je třeba potom erektilní dysfunkce, což třeba může být u těch třeba pod usilnějších závislostí, ale může to začínat třeba i sociální fobií, nebo neschopnosti navazovat kontakt s opačným pohlavím, oslovit, jakým způsobem mám mluvit třeba se ženami. Jo. A může to být o tom, že člověk se začne uzavírat do sebe, jo, protože třeba bude mít pocit, že není jakoby hodný, nebo právě tím, že to je často spojený s tím, že člověk neumí se vypořádávat s nějakými problémy v životě, jako je třeba stres, nuda, podrážděnost, jo, a tak vlastně se začne uzavírat víc a víc do sebe, protože ta pornografie začne sloužit jako únik z té reality a tím pádem začne víc a víc času trávit o samotě, vzdaluje se od lidí, přestává třeba dělat svoje koníčky a postupně víc a víc se rozvíjí ta závislost a prohlubuje se. Takže závislost se nepozná podle toho, že třeba když se teda nedívám každý den, tak to neznamená, že jsem závislý, protože já se třeba s tím často setkávám u svých posluchačů nebo sledujících, že mi píšou, že když se na to ale nedívám každý den, tak přece nejsem závislý. A já jsem ráda, že to říkáš, že vlastně závislost se nemusí nutně poznat, jenom podle toho, jak vlastně to často konzumuji, ale vlastně jaký dopady to na mě má, že to je vlastně poznám v jiných formách, nejenom podle té kvantity. Chápu to správně? Přesně tak. A nejhorší je na tom, že třeba lidi si to ani neuvědomují, protože prostě ty dopady můžou být ze začátku opravdu nepatrný. Jo, že to stažení se, nebo to, že tam začínám lidi vnímat jinak, jo, tak to může být opravdu postupný, nenápadný proces, jo, až se potom ocitnu v bodě, kdy třeba partnerka je opustí, protože prostě na ní zkusili něco a ona prostě už to nedala a zjistila, že sleduje porno a jo, to jo, jsou nějaké extrémní věci, jo. A znamená, opravdu může to být jakoby plíživé a není to nutně o té frekvenci. Samozřejmě. A frekvence je jedna ze znaků a já třeba často říkám, že pokud vlastně člověk nevydrží bez porno jako měsíc, ale jako, jo, aniž by tomu věnoval nějaké větší úsilí, tak velmi pravděpodobně to bude ve formě minimálně špatného návyku nebo už nějaké slabé závislosti. Takže ta doba je tam poměrně jako velká, ale je to hodně orientační. Jo. Ale pokud opravdu člověk jako sleduje třeba, když se budeme mluvit konkrétně o frekvenci, tak myslím si, že když by to bylo, je tam důležitá ta pravidelnost, a když by to bylo třeba, já nevím, pravidelně jednou za dva týdny, jo, tak myslím si, že už nějaká lehká závislost tam určitě bude. Tak děkuji za vysvětlení. A já na tebe mám spoustu otázek od mých posluchačů. Ty dotazy jsou fakt skvělý, moc za ně děkuju. A hnedka jdu na první. A dotaz zní, není to jako se všem, že všeho moc škodí, ale v mý malé míře je to OK? To je krásný dotaz, který je vlastně tak vágní a je na úrovni politika. Jasně. Jo, protože vlastně nic neřekne a jo, myslím si, že když se tady budeme bavit konkrétně, co to znamená trochu.
V malé míře. Co to znamená v malé míře? No, to není definované. Jo, a to nikdo nedefinuje. Já myslím si, že třeba i odborníci, třeba, kteří mluví v dnešní době, že porno je pohádka pro dospělé a že vlastně v nějaké malé míře je to v pohodě, tak žádný z těch odborníků vám nedefinuje, co to je ta malá míra. Je to tak, no. To je taková ta definice ze zákona množství větší než malá. Jo, je to tak. Každý ti řekne jiný, že jo, i ten počet. No, přesně tak. Jo. A já si myslím si, že tady opravdu hraje roli více faktorů a myslím si, že člověk musí jakoby zkoumat svoje důvody, proč k tomu pornu vůbec jde, proč ho používá. Mm-hmm. Jo, protože třeba, když se tady budeme bavit o tom, třeba lidi často argumentují tím, tak přece sex je něco přirozeného a já jsem mladý člověk a potřebuji prostě to sexuální uvolnění. No tak samozřejmě, pokud potřebuješ sexuální uvolnění, no tak můžeš zkusit masturbovat. Nebo si někoho najdi, to je jako ideální, jo. A jo, ale když už třeba si nikoho nemůže najít, tak prostě no tak masturbuj, že jo. Protože zdravý člověk, zdravý jedinec, tak nepotřebuje umělý stimulant. No přesně tak, ale jako jestli ten sex mi chybí a já se dívám na porno, tak vlastně, ale já furt ten sex nemám. Rozumíš? Já se jenom dívám na to, jak ho někdo má, ale vlastně mě to vůbec nepomohlo vyřešit ten problém, který teda já používám, že proto se na to dívám, ten důvod to ve skutečnosti je úplně něco jiného. Já zkusím být naprosto férovej v této otázce. Ano. Upřímně si myslím, že existují jedinci, kteří se občas podívají na porno, nějaké příležitostné sledování třeba jednou za rok, jednou za čtvrt roku možná, tak fakt jako plácám od boku. A nemá to na ně ty negativní dopady, protože většinou tam mají prostě normální partnerský život, jo, a nějakým způsobem občas jako ujedou, nebo občas opravdu si tím zpestří prostě den, nebo prostě partnerka dlouho není dostupná, nebo něco tak, místo toho, aby jednoduše jenom někde masturbovali na záchodě, tak si k tomu pustí porno. A myslím si, že to nutně nemusí mít nějaký super negativní dopady na jejich život. Mm-hmm. Jo. Ale říkám to se vší pokorou tím, že vidím, jak lehce se to naso zrovna může zvrtnout a jak jakoby lidi, když si řeknou, jo, tak vlastně ono, to nemusí být úplně problém, což to zahrnuje jako 0,0001% lidí, tak vlastně já budu v tomhle tom procentu. Jasně, a kolik lidí se to řekne, víš? Přesně tak, jo. No. A já si myslím, že jde spíš o tu pravidelnost, jak jsi říkal, že já vlastně i v té malé míře furt můžu udržovat ale tu pravidelnost a tím vlastně ale můžu mít tu závislost. Přesně tak, a ono to může fungovat, že prostě já se podívám na porno jednou za rok, potom to bude jednou za půl, nebo jednou za půl roku, potom jednou za čtvrt roku a ono postupně se to tam, tím, že já si to v hlavě začnu normalizovat, tak jako najednou, a fakt jako člověk to nemusí poznat, jo, protože my normálně nevnímáme to, že plyne jakoby čas jako tady tím způsobem a nadíváme se, jako kdy naposledy jsme se dívali na to porno a že bychom si to jako hlídali takhle, to, kdybychom si to hlídali, tak to už je právě, že člověk si uvědomuje, že tam je teda asi něco špatně, jo. A najednou vlastně může skončit tím, že opravdu to sleduje jako jednou týdně. No jasně, pořád je tam to riziko. No. Tak, jdeme na druhý dotaz. Mívají s pornem problém i ženy? Jednoduchá odpověď, ano. Chceš to rozvíst? Jenom třeba procentuálně, jestli se ví muži versus ženy. Hele, teďka znova vyšel nejnovější přehled, co vždycky jako Pornhub vydává. To znamená Pornhub, jeden z největších pornoserverů na světě, tak každý rok vydává přehled za ten uplynulý rok. Minulýho roku ho nevydal, protože tam měl velkou aféru, musel smazat hrozně moc videí a tak prostě se nechtěl chlubit. A teď se znovu pochlubil. A ukazuje se, že myslím si, že to bylo 35% všech uživatelů jsou ženy. Jo. Tak to stoupá, že jo? Stoupá to. Vlastně před nějakýma 8 rokama to bylo možná nějakých 18%. Jo, to znamená opravdu to procentuální zastoupení žen roste a ukazuje se to i na nějakých průzkumech, jo, že v té mladší generaci se to začíná normalizovat, že to porno sledují muži i ženy v podstatě stejně. Jo, a dokonce se začínají trošku smazávat i ty rozdíly ve frekvenci sledování. Jo, kdy ty starší generace, tak ty ženy si to občas jako pustily právě na nějaké uvolnění, protože partner nedokázal sexuálně uspokojit.
tak prostě sami si pustili porno a podobně. Ale v těch mladších generacích tak naopak se ukazuje, že ta míra té frekvence je skoro smazatelná. Jakože opravdu se tady pohybujeme třeba několikrát týdně. Mm-hmm. To může být jako 50-60% holek i kluků. Mm-hmm. Wow, tak to je překvapivý. No, další dotaz. Je škodlivá i závislost na masturbaci bez porna? Co si myslíš? Já to možná uvedu tím, že si nemyslím, mm-hmm. že masturbace sama o sobě je špatná. Mm-hmm. Ale jak říkáme v jednom článku na našem webu, je masturbace špatná, tak zdůrazňuji, že si zároveň nemyslím, že je potřebná k životu. Mm-hmm. Jo? Že se někdy jako ukazují takový ty pseudovýzkumy, že to je prevence rakoviny prostaty, což je naprostý nesmysl, protože žádný solidní výzkum tohle to nemůže nikdy prokázat. Ale to je jedno, jo? To znamená, nemyslím, že je potřebná, myslím, že existuje spousta lidí, kteří prostě nemasturbují a mají normálně spokojený, zdravý život, jo? Nepůsobí jim to žádný problémy. No a to je jako moje nějak tak jako myšlenkové jakoby pozadí. A konkrétně tady na ten dotaz si myslím, že ano, může existovat problematická masturbace. Dokonce jsem četl pár jako hodně extrémních jako příkladů, narazil jsem možná na dva, na tři, jo? Kdy se kluk umasturboval doslova k smrti. Ježiš, to je hrozné. Jo. Jako mladý kluk, jo? Mladý kluk, já nevím, to mohlo být nějakých 20 let a prostě, já nevím, že za den zvládnul a teďka nevím, jestli to bylo přes to prostě masturbačních cyklů. Nevím ani, jak je to fyzicky jako možný, jo? Ale prostě umasturboval se k smrti. Jo? A samozřejmě, dávám jako teďka úplně extrémní příklad, jo? Neskoušejte to doma. Ale ta pointa je, že samozřejmě může existovat jako nějaká nezdravá míra masturbace, kdy člověk jako dá přednost prostě té masturbaci před partnerkou, jo, začne, protože přece jenom, že jo? Ta pornografie je supranormální stimul, který samozřejmě hraje svoji roli, a ta masturbace, tak vlastně u toho orgazmu, tím, že orgazmus je největší přirozená odměna, tak taky se vylučí nějaké jako hormony. Ano, adrenalin a dopamin. Přesně tak. A člověk vlastně si testosteron. Testosteron, ale i oxytocin, jo. A vlastně najednou tam máš nějaké hormony, které se můžou vylučovat taky jako ve větší míře, hlavně pokud je to častějc. A člověk jako postupně sklouzne k tomu, že se vytvoří právě nějaký návyk a postupně se vytvoří závislost a já znám prostě spousta jako kluků, samozřejmě v dnešní době to má spousta lidí spojený s tím sledováním pornografie. No a třeba já i když jim doporučím, hele, cílem je zbavit se závislosti na pornografii, tak prostě pokud budeš za začátku prostě v pokušení zkusit třeba abstinovat jenom 30 až 60 dní bez porna, ale klidně masturbuj. Ale oni si to nedokážou oddělit. Že, jo, že prostě, když už mají tendenci masturbace, tak se pustí jako porno. No a potom, když jakoby teda to zvládnou a zkoušejí abstinovat od té masturbace, tak prostě často jako víc jak měsíc taky nedají. Mm-hmm. Jo, protože samozřejmě blue balls, jo, modrý koule, teďka prostě taková ta bolest. Jo, ono to je často tím jako doprovázený právě tím, že člověk tam má nějaký ten návyk a to tělo je zvyklý produkovat ty spermy nějakým způsobem podobně. Tak nějakým způsobem je jim to nepříjemný a mají pocit, že jediný způsob, jak to uvolnit, tak je právě ta masturbace. Jo. Což je mýtus. A ono to jde vyřešit jiným způsobem, ať už prostě cvičením, odreagováním se, právě změnou nastavení, jakým způsobem já vůbec o té masturbaci třeba přemýšlím, což je takový hrozně jako náročný jako proces a ne každý to zvládne, jo, upřímně řečeno, ale určitě existují jakoby způsoby, jak se zbavit třeba i masturbace, jo. A tím zase, neříkám, že masturbace je špatná, ale pokud někdo chce, jde to. Uh-huh. A nebo samozřejmě se dá i masturbovat bez toho orgazmu. Uh-huh. Jo, třeba. A tím se vlastně zase vyhnu třeba tomu, že se mi vyplaví do těla. Já jsem si to právě našla, že třeba testosteron se právě vyplaví u orgazmu. Uh-huh. A že vlastně na tom taky vzniká potom ta závislost. A jde to v ruku v ruce zase s tím dopaminem vlastně, že jo. Uh-huh. A, ale když vlastně jenom se budu sám sebe dotýkat, tak se mi nevyplaví zase tolik, jako tam spíš jde o ten asi orgazmus, si myslím, že. Přesně tak. Že pak je závislost na tom krátkodobém dobrém pocitu. Uh-huh. No. Uh-huh. Takže určitě ano, závislost na té masturbaci existuje. Uh-huh. I na sexu, i na masturbaci, na pornu. Samozřejmě, není to tak častější, ano. Většinou to je spojený s tou pornografií, jo, ale může být závislost na masturbaci. A nicméně je
to určitě příčina něčeho, takže je potřeba přijít na to, proč tam něco takového vzniklo, že něco si tím člověk může jakoby vynahrazovat, jo? Třeba, že mu chybí láska, nebo já nevím, partner a tak dále, tak třeba utíká do tady z těch jakoby šťastných chvilek v uvozovkách, kdy chvíli je mi jakoby dobře a uteču tomu problému. A zase jako my můžeme říct to, že v průběhu puberty tak lidi objevují svoje tělo. To je něco naprosto jakoby přirozeného. Ale právě skrz tohle, když se tam potom nevybuduje právě nějaký ten vztah a nepřejde to do tohohle a člověk začne k té masturbaci utíkat příliš jako často, tak právě si může vybudovat ten návyk a závislost, aniž by se to jakoby uvědomil. Aha, jo, jo. Prostě postupně, jo. Nenápadně, je to tam potom. No a vlastně. Ono se to bude právě od toho mladého věku, jo. A tím, že prostě my jsme učení to, že prostě masturbovat je jakoby OK, ale nemluvíme právě o nějaký tý zdravý míře, jo. A tak to může v pohodě zkusnout tím, že člověk nebude masturbovat prostě, že se uvolní jednou za měsíc třeba plásme nebo jednou za dva týdny, ale opravdu je masturbovat nakonec každý den. Jo. Několikrát denně. Stokrát. To doufám, že ne, ale třeba jako třikrát až pětkrát je naprosto běžný potom. Aha. Jo, i jakoby lidi, i lidi, co nám píšou, ono to je potom hlavně spojený s tou masturbací, protože ty, když nemáš ten jako extra nebo supranormální podnět, jo, tak přece jenom to tělo jakoby neprodukuje ty spermie tak jako rychle třeba u chlapů, jo, a tím pádem vlastně ta potřeba tam není tak častá, ale u té pornografie tak tam je naprosto běžný, že to prostě třeba pětkrát, šestkrát denně jako úplně v pohodě. Jako psali mi taky takhle někteří, že to mají, ale já si říkám, to když to ty lidi stíhají? Tak ty prostě dostaneš chuť a protože prostě máš mobil v kapse, tak si zajdeš na záchod a... Jo, aha. Jo, jako... Tak a není to jenom doma. Není to jenom doma. Dobře, tak jdeme na další dotaz. Když jsi single nebo partnerka prostě nestačí tvému libidu, je to lepší než nevěra, ne? No, ano a ne. Jako... Pro někoho to může být nevěra. To je přesně to ne, jo. Protože ano, jako dobře, nedojde tam k té fyzické nevěře a rozhodně, jako pokud někdo přemýšlí o nevěře, stop it. Jo, prostě nebuď blbej. Ale spousta právě se ukazuje žen, jako ty muže se zatím v tomhle tom ohledu tolik jakoby neskoumají, protože to přece jenom není tak časté, ale dokonce kamarád mi teda vyprávěl jako o jednom páru, kde právě ta partnerka sledovala porno a tomu partnerovi to vadilo. Aha. Jo, což je v dnešní době pořád ještě takové trošku jako výjimečné, ale existuje to. Ale u té partnerky to je mnohem jakoby běžnější, že ta partnerka vnímá to, že ten chlap se dívá na porno jako formu nevěry. Jo, proč vlastně se nevěnuje mně, proč vlastně se mnou netráví ten intimní čas. To jsem tak jako hnusná, ošklivá, dělám něco špatně, vadí mu na mě něco, jo, často si to klade sama za vinu, jo, a to vytváří obrovský problémy potom v rámci toho vztahu, který právě často potom můžou víc k tomu, že ten vztah se prostě rozpadne, a nebo že je velmi nezdravý. Přesně. A ona pak vlastně ve skutečnosti s ním ani ten sex nechce, protože tam je tak jakoby už určitý nějaký odstup, odpor, nechuť. Nemyslí u toho na ní, otázek, na to porno. Přesně tak. A pak to vypadá, že ona nestačí, teda tady píše, nestačí mému libidu, ale vlastně tam se zase nabízí otázka, jestli to vůbec dostatečně spolu probrali. Jo. A tak. Předtím ještě, jak je tam ta otázka, když jsi single, to je, mně to přijde jakoby takový vlastně dvě otázky v jedný. A když jsi single, tak to snad nevadí následovat porno. Já jsem měl teďka jeden podcast, teď si nepamatuju, kde to bylo, a někdo mi položil tuto otázku, jako, co na tom je špatný, a já jsem na to reagoval, no problém je v tom, že si žádnou partnerku ani nenajdeš. Jasně, no. Jo, protože to se často potom jako ukazuje, jakože my hlavně mladí lidi, protože začínají sledovat porno třeba teďka průměrně je ten věk jako 11 let a tam se hrozně snadno vybuduje ten špatný návyk, případně závislost, protože ten mozek se ještě vyvíjí. No a ty lidi si to ani neuvědomí. A hlavně v tomhle tom věku nejsou schopní uvažovat dlouhodobě o dlouhodobých dopadech. A jakým způsobem to moje jednání teď a tady může mít dopad na můj život. A teďka nemyslím třeba příští měsíc, myslím třeba za 10 let. Jo. Což jako prostě
člověk, který mu je 13-15 let, tak o tomhle jsem tolik jako neuvažuje. Jasně. Jo. A teďka vlastně on si vybuduje tu závislost. A nám píší teďka chlapi, kterým je 35 let, že nemají přítelkyni, protože si ji nedokáží najít. Mm-hmm. Jo. A to je ten, ta je ta realita. To je ten kámen úrazu prostě toho. Ten dopad vlastně toho sledování. To znamená, co je za problém, když jsem single, jsem mladý? No, statisticky se ukazuje, že budeš mít velmi jako velmi náročně se budeš zbližovat s opačným pohlavím, velmi náročně si budeš hledat tvého přítelkyni, partnerku, partnera, jo, tím, když vlastně si vybudeš závislost na pornografii. Mm-hmm. Jo. To znamená, to je asi jako hlavní důvod a myslím si, že pokud by to bylo na téhle rovině, jsem single, prostě objevuju se, hledám se, jo, načti si o tom něco, zkus to dělat nějak umírně, zkus když tak jako maximálně masturbaci, zkus využívat vlastní představivost, nepoužij k tomu tu pornografii, která ti vytváří určitý pornoscénář v hlavě a ty potom vlastně podle toho pornoscénáře přistupuješ, jo, ke svým partnerům nebo případně k ženám obecně nebo k mužům jako kolem sebe. Máš pocit, že takhle tě oni musí uspokojit nebo takhle případně jako žena já musím uspokojit jako ty muže a naopak, jo. A vlastně to je něco nezdravýho, jo? Že vlastně my se necháme programovat tím pornem. Zkus to bez toho, jo? No, když už. Mně se třeba i líbilo, co jste psali vlastně na webu na tohle téma, když, a tam máte nějak ten mýtus, že když jsem právě něco s tím single. Až si najdu životního partnera, tak přestanu s pornem. No a je to tak jednoduchý, že jako teda až přijde ta partnerka, tak teda mi to, už to porno nebudu potřebovat? Já si nemyslím, že to je tak jednoduchý, protože zase všichni ukazují to, že pokud už si vybuduju tu závislost a najdu si sexuálního partnera, tak reálně ta závislost na pornografii a ten sex jsou dvě odlišné věci v mozku. No, fungují na jiných jako nervových drahách a v podstatě, protože když to řeknu jednoduše, v pornu nejsou prostě žádný doteky, jako není, nejsou tam vůně, jo, není emoce, tam emoce, komunikace. Nic v tom tam není. Jo, já prostě tam jde jenom o moje vlastní jakoby sobecký uspokojení, když to tak řeknu drsně. A teďka vlastně, když jako mám mít ten sex jako s partnerkou, s partnerem, tak najednou jako to funguje jinak. Mm-hmm. Jo. A co se stane, nebo s čím máme jakoby zkušenosti, že třeba ty lidi přestanou s pornem, ale třeba měsíc, dva, tři, půl roku. A je to ta zamilovanost a to, ta samozřejmě může jako pomoct. A já vždycky říkám, tak zkuste si během toho vyřešit některé ty věci s tím pornem. Ale v podstatě ten trik je, že porno funguje na bázi novoty, že tam je pořád něco novýho, že tam prostě jsou neustále nový podněty, který jakoby přichází do toho mozku, to vylučuje ten dopamin, jo, a to udržuje tu závislost. Dopamin je hlavní vlastně hormonem za tou závislostí. No a když máte novou přítelkyni, novýho přítele, tak vlastně to je taky novota. Aha, jo, a ta partnerka, ten partner vás prostě baví, je to něco novýho, je to zábavného. A taky se ti vyplavuje ten dopamin v té zábavnosti. To znamená, ono to vytvoří takový překlenovací období, ale když si člověk jako nevyřeší to, že tam byla nějaká ta závislost a že vlastně tam byl nezdravý návyk a to, tak jakmile pomine to období té zamilovanosti, té novoty, tak člověk se k tomu pornu vrátí. No, ta partnerka není vždycky po ruce, to porno, jo. Aha. Takže to znamená, že to nesouvisí tak úzce s tím, kolik mám toho sexu, jo, jestli to chápu přesně správně, tak. Že to, že mám dostatek sexu, tak prostě nepotřebuji porno, ale že i když mám dostatek toho sexu, tak se stejně budu třeba dívat na to porno, protože to neznamená, že mi chybí sex, když se na to porno dívám. Tam určitě zatím je něco jiného. No jasně, tam je nějaká niterná potřeba, hledání něčeho nového, uniku z reality případně. Jo. Spousta těch lidí, kteří jsou závislí na pornografii, tak právě třeba jsou schopní pustit si porno, uspokojit se, ale potom večer mít ještě sex s partnerkou. Jo. Jo. To znamená opravdu tím, že to funguje na úplně jako jiný bázi. A samozřejmě, potom jakoby z dlouhodobého hlediska, tak se ukazuje, že klesá zájem vlastně o toho sexuálního partnera. Jo, to jsem četla, no. A naopak stoupá vlastně to, že člověk víc sleduje to porno. A to je celosvětový. No, rapidně, ale to je to smutný. Jo, je. No. A dokonce i třeba že doktor Weiss, se kterým já třeba pořád trošku jako nesouhlasím tím, že to popisuje jako že porno je jenom pohádka pro dospělé. Ano, ale to je jenom. Všimla jsem si. Sám jakoby řekl, jo, že je smutné,
že vlastně lidi víc dávají přednost tomu pornu před tím partnerským sexem, protože ano. se neskutečně ochuzují. Reálnému pocitu, no. jako reální aktivitě. To je, to je jako kdyby mi stačilo se podívat na dovolenou, no. ale nejela tam. A já se vlastně nemůžu ale odnést vůbec ty pocity, emoce, mm-hmm. co jsem tam zažil, ty zážitky, prožitky. Ale zároveň je to o tom, že nakonec ty obrázky tě přitahují víc než ta reálná zkušenost. Hmm. Protože vlastně je to mnohem intenzivnější než ta samotná zkušenost. No, a to je jejich cílem, no. Že jo? Jako, no. To prostě oni to jako dělají dobře. No. Když si to jo. Pro nás špatně. Pro nás špatně, jo, ale pro ně dobře. Porno to je prostě takhle točení. A nehledě na to, že jo, že neustále, že jo, ty podněty jsou silnější, extrémnější, jo, působí víc multisenzoricky, jo, mm-hmm. na víc našich smyslů, jo, teď, když se vezmeme prostě 3D porno, mm-hmm. jo, vlastně 3D virtuální realita se hlavně začala rozšiřovat v podstatě díky pornu, když to tak řekl, jo, jakýkoliv vlastně. Nový tohle technologie v dnešní době, tak často jsou poháněny právě jako pornografickým průmyslem. No a zase za tím vlastně jsou viděny ty finance, že jo? No vlastně. Jo, jo. Dobře, jdeme na další odpověď. A to je na otázku. Je všechno porno špatné, nebo jen to nerealistické, či dokonce násilné? To je hluboká filozofická otázka. Za mě je všechno porno špatné. Mm-hmm. A samozřejmě teďka někdo mi bude argumentovat tím, že tady přece existuje to etické porno, jo, tím se teďka argumentuje hrozně, že tam je vlastně ten souhlas, jo, že tam jsou nějaké ty zásady třeba ochrany, že opravdu tam je používaný kondom a že opravdu je to točený tak realisticky, že tam jsou nějaké ty emoce, že tam je nějaký ten příběh, jo, že tam je třeba předehrá všechny to, že to znázorňuje realisticky. Mm-hmm. A označuje se to za etické porno. Ano, to vím. To je teďka docela moderní. Já mám jako otázku, co je na tom etickýho. Jo. Asi to, že za to zaplatíš. Jako já. To, že někomu zaplatím, to má být snad samozřejmost. Jo. Ale co je etický na tom, že já se jako stoupnu před kameru, natočím se a že se na to někdo potom dívá a platí si za to. Mm-hmm. Já v tomhle jsem třeba vnímám jakoby velmi hlubokou jako etickou otázku, kdy si říkám ne. Jo. A navíc jako, mm-hmm. i kdyby jsme pominuli teda ten etický jako aspekt tohohle z toho, tak obecně, že i na tom etickém pornu si člověk může vybudovat závislost. No, ano, to platí úplně stejně, přesně. No. Právě mě hodně často argumentují takhle mý sledující, že oni se ale dívají na to reálný porno, na reálný sex. Mm-hmm. Tak přece jako oni nemůžou mít tu závislost, nebo oni nedělají nic jako špatně. A co je ten reálný sex? To myslíš teďka jako třeba amatérský porno? Asi tak to myslí, si myslím. Jako, tak třeba amatérský porno, když se budeme podívat i třeba na ty velký jakoby porno servery, tak vlastně jak vy poznáte, že to je to skutečný sex a že tam třeba nedochází k tomu znásilnění ty ženy, což byla zrovna velká aféra ohledně Pornhubu minulý rok. Mm-hmm, to by mě taky zajímalo, jak se to pozná. Nepoznáš. Ono to má vypadat jako, že to jsou amatéři doma. No. Já to všechno můžu přece připravit a nafingovat. Přesně tak. Ale i kdybych se díval na to, že teda jsou to reální partneři, teda doma si to natočili, jim se to asi líbí, tak dělají, tak stejně se furt ale nemění nic na tom. O čem jsme se tady bavili před chvílí, co to teda s námi dělá, jak to funguje na nás. Přece úplně jedno, ten mozek to nerozpozná. Uh-huh. A neřekne si, tohle je reálný, to tě nějak, jako to ti nic neudělá. Kdyby ti to nic nedělalo, tak nemáš potřebu se na to ani dívat. Uh-huh. To si tak, jo. Jo, to znamená, jakoby v tomhle tom já třeba já mám jako extrémní názor, já to uznávám, že prostě obecně veškerý porno vnímám jako špatný. A nevnímám to, že by to bylo něco, co by člověk měl sledovat a že to prostě škodí našemu zdraví, našem vztahům a naší společnosti, když to shrnu tak jako komplexně. Uh-huh. A to, že to třeba nutně nemá hnedka negativní dopady na mě, uh-huh. to znamená, že to nemá dopady třeba na moji partnerku, uh-huh. anebo že to nemá dopady na tu společnost, byť už třeba na ty samotný pornoherce. Uh-huh. Jo? Jo. A zároveň často se tam neskoumá vlastně pozadí těch pornoherců. V podstatě my se na ně nedíváme jako na lidský bytosti s vlastní důstojností. Přesně. My je sledujeme vysloveně kvůli našemu vlastnímu uspokojení. Že jsou jenom na to jedno tam. Jo. No. A tohle to jako tohle to je třeba pro mě základní jako věc, kdy jako já kladu si otázku, co je na tom etického.
Přesně. A ještě taková řečnická otázka mě napadá. Uh-huh. Jak vlastně porno společnosti pomohlo? Když nám vlastně statistiky celosvětově ukazují, jak rapidně klesl zájem vlastně partnerského styku, tak v čem pomohlo? Komu? Uh-huh. Kdyby to teda tak jako mělo pomoct, teda, že se máme říkat, a lidi porno přece v pohodě, tak proč teda lidi spolu už nespí? Proč naši vlastně prarodiče spolu častěji jako spali? Měli ten styk? Jo? To si myslím, že je to velice spojené s tím pornem. Samozřejmě není to jediný faktor, ale já si myslím, že vlastně velkou roli v tom hraje právě ta pornografie. Uh-huh. Když vidíš, jako, že i jak stouplo ta sledovanost toho porna, že jo? S tím naprosto souhlasím. Tak ještě další otázka, teda jako je tady dost, ale teď už si myslím, že to bude rychlejší. Škodí erotické povídky stejně jako porno? My jsme se bavili o intenzitě, tak ne. Jo, protože prostě porno jako audiovizuální supranormální stimul, tak samozřejmě je mnohem jako intenzivnější a erotické povídky a rozhodně nevypůsobí takovou intenzitu. Mm-hmm. Jo, myslím si, že člověk samozřejmě si může vybudovat závislosti na tom, ale jo, ty povídky podle mě víc pracují jakoby s tou představivostí a člověk jako tady v tom musí být, řekněme, víc opatrný a víc jako sám sebe jakoby zkoumat, než u té pornografie, protože kde je ta hranice, jo, tam je mnohem více pofidérnější než u té pornografie, si myslím. Ano. A byl bych opatrný, ale nemyslím si, že nutně jakoby musí být, nebo rozhodně si nemyslím, že by byly na stejný úrovni. Jo, že to není stejný. A já si myslím, že třeba, jak jsi říkal, že se jako hlídat, tak si myslím, že třeba hlídat se můžeme tak jakoby si říct, jestli to potřebujeme vždycky třeba při masturbaci, anebo jestli si potřebujeme jakoby vybavovat ty povídky, třeba nějaký určitý pasáže třeba z ty povídky, jestli to potřebujeme, nebo jestli nám to jde i bez toho. Uh-huh. Přesně no. Tak, jo. Tak, další. Jaký vliv má porno na šedou kůru mozkovou a do jaké míry dokáže ovlivnit náš úsudek? Uh-huh. Velmi odborná otázka. No, pán se říkal, že se trošku už vyzná. Je to vidět. Tak, šedá mozková kůra pro posluchače, tak je vlastně oblast v předním laloku v mozku, prefrontální kortex se tomu někdy říká, tak vlastně je to oblast, která je zodpovědná za naší vůli, a případně za naše jakoby, rozhodování a podobně. A ukazuje se, vlastně skeny mozku ukázaly, že pokud je člověk závislý, a teďka se nebavíme pouze o pornografii, bavíme se právě i o látkových závislostech, tady v tomto je velmi podobné, že se ukázalo, že tady to vypadá stejně ten sken mozku, že vlastně dochází k redukci, ke snížení té šedé mozkové kůry v tom předním laloku. A tím pádem je biologicky v podstatě oslabená naše vůle a schopnost se správně rozhodovat. Jo, vlastně dá se to popsat i tak, že jakoby náš mozek, když bych to hodně zjednodušil, má jako dvě části, že jo, a teďka vidíme prostě třeba nějaký obraz, jo, třeba tu pornografii, a ta v nás vzbudí emoce. Jo, stejně jako když prostě se před mnou stýkne holka, tak to ve mně vyvolá nějaký emoce. A vlastně ten přední lalok funguje jako taková logická brzda, jo? To, že vlastně mě dovolí zvážit, jestli vlastně ty emoce jsou dobrý, špatný, jestli vlastně stojí za to je následovat nebo ne, jestli bych měl reagovat tak nebo tak. A pokud vlastně se vytvoří závislost, tak vlastně ta brzda najednou jakoby oslábne. A teďka třeba tím, že se třeba mozek dětí vyvíjí se do 26. roku života, hlavně tato část, tak v podstatě děti obecně nemají tu brzdu tak vybudovanou. Jo, to znamená, oni reagují víc impulzivně, to vidíme u teenagerů, ty reagují impulzivně. Něco vidím, jdu a udělám to. Vlastně. A to je jako normální, ale zároveň je to velmi nebezpečný, hlavně třeba v té pornografii nebo návykové látky. Jo, že vlastně si tam potom člověk může velmi jednoduše vybudovat tu závislost, protože tam nemá tu brzdu a tak vlastně začne tu látku nebo začne sledovat pornografii častěji, tím si vybuduje tu závislost. Yeah. No a vlastně já třeba často od klientů slýchávám něco ve stylu, hele, prostě tak já vnímám, že prostě musím víc chtít, musím se zapřít, musím prostě potřebuji silnější tu vůli. A já vždycky na to reaguju, ale tvoje vůle je teďka jako biologicky oslabená, jo,
tím, že vlastně ty toho nejsi schopný. Proto třeba klientům doporučuji na začátku tak zabránit si přístupu k tomu pornu. Stejně jako alkoholik si musí zabránit přístupu k alkoholu, jo. Tak my si musíme nainstalovat třeba nějaký programy nebo prostě pořídit si tlačítkový telefon nebo něco, abychom pomohli tomu našemu rozhodování, který je oslabený. Jo, trošku mu to jako znemožnit. Přesně tak. Mm-hmm. Jo. A ono samozřejmě, my se tady potom bavíme z vědeckého hlediska o takzvané neuroplasticitě mozku, mm-hmm. to, že ten mozek je schopný se opravit mm-hmm. do jistý míry. Ještě, že tak. Ale jenom do jistý míry, jo. Jako v určitém slova smyslu, ale trvá to zároveň hrozně dlouho. Jo? A třeba se ukazuje, a proto třeba v rámci restartu mozku, toho amstinečním procesu se bavíme minimálně o 6 měsících. Mm-hmm. Protože vlastně i z toho biologického hlediska se ukazuje, že teprve po těch 6 měsících se začnou ty neuronové spojení v mozku, ty synapse vlastně vracet do nějakého normálu. Mm-hmm. Jo? Se začnou jakoby opravovat. To znamená, trvá to opravdu dlouhou dobu. A může to trvat nejenom těch 6 měsíců, ale třeba i 2 roky. Wow. No. No a je to proces na dlouhý běh. No ale tak nějak se tam ten člověk musel dostat, jo? Taky přesně se tak. Tam dostával několik let třeba. Přesně tak. No ale jenom zdůrazním teda, ta vůle tedy je právě kvůli té šedý mozkový kůře oslabená, tím, že vlastně té šedý mozkový kůře je tam míň a tím pádem člověk v podstatě se musí naučit, musí si vybudovat ty návyky a musí posílit tu vůli tím, že začne ji budovat. Mm-hmm. No, ale za začátku prostě potřebuje nějaký pomůcky, které mu v tom pomůžou, jako třeba ten blokovací program. Mm-hmm. Já mám hrozně ráda tady tyhle výzkumy, jako právě to mi přijde takový, jako že už podložený, že se to zkoumá za prvý, mm-hmm. jo, že jako asi to je nějaká problematika. A líbí se mi, že prostě tohle z toho jako už nemůže jen tak člověk si jako obhájit, že teda porno je nyní škodlivé, že na mě nepůsobí. Je to vlastně je to skrytý, já to vlastně nemůžu vidět, že mi to jako něco v tom mozku dělá. A když se nad tím jako nezamyslím, tak vlastně já si to ani nevšimnu. Ale líbí se mi právě, že přesně když jako jsou takovýhle výzkumy, tak to stojí určitě za zvážení toho, jestli vlastně mi to fakt něco nedělá. Mm-hmm. No. Tak jo, další otázka. Jestli jsou nějaké stránky pro mládež, kde může sbírat sexuální zkušenost, než jen spor, na které neukazují realitu. Tak třeba na to odpovím já, jestli máš taky nějaký, když tak kontakt, tak určitě můžeš mm-hmm. říct. Mě napadl třeba Instagram Consentu, My Consent. Ty vlastně i nejenom, že informují na svém Instagramu, takový jakoby základy, ale myslím si, že i často mýty, kterým věří i dospělí lidi, nejenom teda jako mládež. A vlastně chodí i po školách a vzdělávají jak rodiče, učitelé, tak vlastně i děti. Pak je dobrý profil slovenský Sexuálna výchova. Ty dělají podcasty, mají tam různý hosty a taky informují, ať už jsou to o sexu věci, anebo o gynekologii, třeba o bezpečnosti a tak dále. No a pak samozřejmě je třeba i můj profil, jenomže můj profil je třeba jenom od 18 a víc, takže to určitě pro mládež nebude. A pak jsem našla weby, je to ABčko. A když si dáte ABčko a tam je klíčový slovo, si dáte jako vyhledávat sex, tak vám tam vyjede hodně jako otázek mladistvých, takových těch, co ještě třeba jako nemají ty zkušenosti se žádným sexem, nebo si našli třeba prvního jako kluka, nebo holku a teď mají takový ty přesně otázky, které je trápí, jo, který prostě jsme měli i my a nikdo nám na ně nemohl třeba odpovědět, nebo jsme měli jenom Bravo Girl, že jo. A tak tam právě odpovídaj a mně se ty odpovědi opravdu líbily, jsou na úrovni a dávají smysl. Mhm. Myslím si, že nemůžou ublížit. No a ještě jeden web je durex.cz/objev sex a tam je hrozně moc zase témat, informací, který prostě člověk může čerpat. Takže určitě tady jsou ty věci, není jich samozřejmě tolik jako třeba ty pornografie ve srovnání, jako to je úplně 0,01%, ale nikdo nemůže říkat, že prostě to není dohledatelný. Věřím, že těch organizací, projektů, lidí, kteří šíří tu osvětu, je určitě i více. Já jsem se teda zatím našla tyhle a vybrala tyhle a věřím, že i vyberete třeba nebo najdete nějaký jiný. A pokud někdo o nějakých ví, tak určitě mi pošlete. Mhm. Napadá tě ještě někdo takhle? Kdo může pro mládež? Já si myslím, že teďka třeba v některých oblastech tak začíná i nadace O2, tak vlastně vytvořila projekt Chytrá škola a tam také začínají mít nějaké tématy i o sextingu, jo, třeba potom i o nějaké kyberšikaně, jo, ale cyberstalking taky, jo. Mm-hmm. No a všechny tyhle jakoby témata s tím spojený, to znamená, myslím si, že časem budu rozšiřovat i repertoár a možná se podaří i navázat nějakou spolupráci, že my bychom tam vytvořili nějaký program o pornografii. Mm-hmm.
Ale já si myslím, že jedna z základních takových jako věcí, kterou často mladí lidé jako podceňují, tak je najít si třeba nějakého dospělého člověka, kterému důvěřuji, a zkusit to probrat s ním, zeptat se toho člověka. Mm-hmm. Jo, to znamená nespoléhat se jenom to, že hledat si věci jako na internetu. Ty věci na internetu samozřejmě, tyhle zdroje můžou být jako kvalitní, můžou být dobré a určitě jako super, ale zároveň, pokud vlastně vy máte třeba v životě někoho, komu takhle jako důvěřujete, tak bych doporučil, zkuste se s ním o tom pobavit. Mm-hmm, to je dobrý tip. Já nevím, jestli to jsou třeba rodiče, jo, ve většině bohužel domácností českých to takhle jako no, není. Jasně, no, to jako bohužel, ale tak zkusit by se to určitě mělo, jako no, na prvním místě. Určitě, jo, a myslím, že rodiče jsou primárně, jo, zodpovědní za nějakou sexuální výchovu dětí, ale možná to bude někdo jiný, prostě známý, podobně samozřejmě být v tom vlastně jakoby opatrní, jo, a musíte tomu člověku opravdu jakoby důvěřovat, musí tam být ta důvěra. A myslím si, že by to mohlo být taky potom jakoby zajímavý zdroj vysloveně probrat to s někým. Nebo minimálně potom, hele, našel jsem si tyhle informace na webu, co si o tom myslíš ty? Jo, no. Super tip. A pokud byste třeba ještě chtěli nějaký knihy doporučit, tak určitě je jich spoustu. A my jsme si o tom povídali právě v rozhovoru taky s Pítem, kde jsme rozebírali různý ty knížky, konkrétně doporučení, tak to tady rozbírat nebudem a můžete si když tak poslechnout ten rozhovor u Píta na jeho stránkách, bude určitě vejít na nepornu.cz. Nepornu.cz, tam vlastně, když se jedete úplně dolů na hlavičku nebo v zápatí, tak vlastně tam najdete normální odkaz na naše sociální sítě a na náš podcast. A Spotify, viděl? Spotify, no, jo, Spotify, ne pornu, taky to bude. Jako samozřejmě, případně pokud máte jako Apple podcasty nebo Google podcasty, tak jako je to na všech těch základních platformách. Jo. Dobře, další dotaz. Jak reagují na tuto aktivitu proti pornu společnosti točící porno? Pokud ano, jaká je reakce na jejich reakci? Zatím jsme se s žádnou reakcí nesetkali, my osobně jako v rámci Nepornu, pořád jsme, když to tak řeknu, ještě malá ryba, možná pokud bychom, nebo když se budeme rozrůstat a budeme do toho trošku víc kecat, tak je bude možný, život. Tak je možný, že to bude trošku jako zajímavější. Je pravda, že třeba v zahraničí tak zakladatel a hnutí NoFap, tak jako se setkal s neuvěřitelným odporem a teďka vlastně je vystavený i soudním žalobám a podobně, že opravdu ty pornografické společnosti do něj jdou poměrně dost tvrdě. Nebojí se taky něčeho takového? Já se za tebe postavím. Mně se teďka vybavila taková ta scéna z Iron Mana 2, kdy vlastně on oznámil, že jo, Iron Man, jakože těm teroristům, hele, tady je moje adresa, přijďte si pro mě, jo. Tak snad to nebude takový drsný tady. Taky doufám, ale jo, jakože prostě myslím, že to už bylo když tak jako součástí tohohle z toho a uvidíme, jak se situace jako bude vyvíjet. My jako pořád jako primárně, co říkáme, my se snažíme pomáhat lidem, kteří jsou závislí. Mm-hmm. Jo? To znamená, neděláme si iluze, že by se nám podařilo jako zastavit natáčení porna, jo? Nebo něco takového. Na to v žádném případě. Mm-hmm. Bohužel porno tady vždycky bylo a vždycky bude. To je asi můj názor. Ale když už, tak se snažíme rozšiřovat to povědomí o tom, že může to být problém a chceme tady být pro ty, kteří to chtějí řešit. Jo. Myslíte si, že lidi zkoušejí věci a praktiky z porna? 100%, to se vlastně ve všech výzkumech jako ukazuje, že ty lidi opravdu to zkouší. Často se setkáváme s tím, že třeba partnerky přijdou s tím, ale partner prostě po mně chtěl, aby jako s ním vyzkoušela tady nějakou scénu z porna, dokonce jim ji pustil a podobně. Dokonce jedna organizace, kde se trošku jakoby spolupracujeme a oni se věnují právě obchodu s lidmi a věnují se právě třeba i prostitutkám a podobně, tak právě často jako zmiňují to, že jako klienti přijdou za prostitutkama a pustí jim nějaký porno, že to chtějí vyzkoušet. A takovýhle jako různý věci. Ono vlastně, to by byla asi na další jako povídání, že vlastně
pornografický průmysl a obchod lidma je často hodně jako propojený. Aha. A pornografie často právě v tom obchodu s lidma, jako hlavně sex trafficking, tak funguje jako training ground, jo, je prostě takový výcvik, mm-hmm. jo, že jim prostě pouštějí ty pornografické jako věci a aha. tady tím je jako školej, když to tak řeknu, ale zároveň jako zlomněj, mm-hmm. jako aby byli schopni potom tu práci jako dělat. Jo. Mm-hmm. Já zase třeba jsem se setkala s výzkumem, který vlastně srovnával to, co je třeba za nějaký určitý období, co je moderní v té pornografii a co potom vlastně v průzkumech odpovídají páry, že vlastně praktikovali. Mm-hmm. A tam je vidět ta spojitost toho, když najednou třeba v pornografii se začne jakoby více sledovat anální sex, tak najednou i ty partneři ho jakoby více vyžadují. Pak je tam zase třeba, že zase bylo moderní, já nevím, sex ve třech příklad, tak zase najednou to chtěli víc. Jo, že opravdu je vidět, že to ovlivňuje i to rozhodování těch lidí, co budou teda, jaká bude jejich třeba preference. Mm-hmm. Jo. Já si myslím, že třeba zase doktor Weiss, tak ten jako opatrně říká, že vlastně nevíme, co předcházelo čemu, jestli tím, že lidi mají víc zájem o anální sex, tak to vyjde více porno s análním sexem, nebo naopak. Já si myslím, že to je naopak, že tím, že porno víc ukazuje mm-hmm. anální sex, tak lidi chtějí víc anální sex nebo chtějí to zkoušet. A myslím si, že jakoby opravdu to, že ty lidi se tady v tom jako inspirují, tak to je jasně dokázaný, ukazuje se to v podstatě všude, že ty lidi to chtějí vyzkoušet. Mm-hmm. Vyhledávají to v tom reálném přesně. životě. Přesně. Já si myslím, že je tohle ale i určitá jakoby přirozenost našeho mozku, že vlastně mm-hmm. opakujeme to, co vidíme. Jako vlastně už jako miminka opakujeme, ještě nemluvíme, nerozumíme, ale opakujeme to, co vidíme od těch mm-hmm. rodičů, nebo rodič dělá něco jako pořád dokola, tak my to najednou začneme opakovat taky. Já si myslím, že je to naše přirozená jakoby vlastnost. Mm-hmm. Tedy i z té pornografie si jakoby přebíráme něco, co nám ještě k tomu ale způsobuje ten dopamin, mm-hmm. že u kterého si děláme dobře. Přesně tak. A ono se tomu jako říká, že my si v mozku vytváříme takzvaný pornoscénář, mm-hmm. jo, kdy vlastně to, ta pornografie, to už jsme tady zmiňovali, nás naprogramuje a my podle toho potom vlastně jednáme. Jo. Když partner kouká na porno a tvrdí, že to na něj žádný negativní dopad nemá, může to být pravda? Hodně teoreticky to pravda být může, samozřejmě teoreticky, ale pokud jakoby sleduje to porno častějc, tak velmi pravděpodobně už to nějaký dopad bude mít. Minimálně, že jo, ten základní dopad může být i to, že prostě ta partnerka na to nějakým způsobem reaguje, nelíbí se jí to. A vlastně nemá to přímý vliv jako na něj, na jeho zdraví, ale má to vliv na ten jejich vztah. Aha. Jo, souhlasím. A pokud jeden z nich prostě je nějakým způsobem se cítí stranou, nebo že mu to něco způsobuje, tak určitě je to důležitý řešit. Uh-huh. A jako pokud by ten chlap byl jako, já se na to budu dívat dál, i když tobě se to nelíbí, tak to podle mě není moc zdravý vztah, jo? Ne, to není. Jo. A pokud já dělám něco, co vím, že tomu partnerovi ubližuje, tak v podstatě jako si troufnu říct, že to je forma jako zneužívání. Uh-huh. Uh-huh. Jo, stojí to za přemýšlení nad tím vztahem, no. A další otázka. Když mám podezření, že můj partner má problém s pornem, jak citlivě ho vést k odvykání? Mm-hmm. Myslím si, že určitě základem to nějakým způsobem otevřít. A jak říkám, nejčastěji máme zkušenosti s tím, že s tím mají problémy ženy, partnerky. Mm-hmm. To znamená, když to řeknu jednoduše a teďka bez jakýchkoliv předsudků, ale řeknu nehysterčit a nevyjet na toho partnera hnedka, jo, snažit se to rozebrat nějakým způsobem v klidu, mm-hmm. jo, a prostě čím klidnější bude ten rozhovor, tím je pravděpodobnější, že ten partner na to bude líp reagovat a nebo vezme si to hnedka jako útok. A zároveň vlastně třeba na našem webu neporno.cz, tak v sexy pomoc, tak my máme i online kurzy. Jo, máme tam jednak online kurzy pro lidi, kteří jsou závislí a máme tam online kurzy pro partnerky, jejichž partner je závislý. Mm-hmm. Jo. To znamená, myslím si, že jednak ženy si můžou projít tenhle náš kurz, aby jednak zjistili, co to, aby dokázali popsat, co to vlastně s nima dělá, aby si uvědomili, co to s nima dělá a zároveň, co s tím můžou teda udělat oni, jakým způsobem můžou zdravě na to reagovat, jakým způsobem se s tím můžou vypořádat.
Ale zároveň vlastně to pro toho partnera, tak je tam to, že si může projít třeba náš online kurz 30 dní bez porna, který ho vlastně potom provede tím abstinenčním procesem. A to všechno je doprovázené tím, že si u nás můžu zažádat o e-coaching zdarma, my jim přiřadíme prostě e-coache, jo, chlapům chlapa, ženám ženu, a ty si dopisují po e-mailu a navzájem vlastně se nebo ty e-coachové se snaží být oporou, snaží se je doprovázet celým tím procesem. To je super. Mně se třeba i líbí na vašem webu test závislosti. To se mi líbí a hodně lidem to doporučuju, když opravdu mi argumentují tím, že určitě nejsou závislí, tak jim řeknu, ať se to prostě zkusí udělat. A líbí se mi tam už jenom ty otázky z toho důvodu. I kdyby si jako nenechali teda ten výsledek vědět, ale jenom, že si udělají ty otázky, už stojí hodně jako na zamyšlení. To jsou takové otázky, které si člověk normálně nepoloží ve spojitosti s tím pornem. A tím, jak už odpovídáš, tak jako už ti dochází ten výsledek, jaký asi bude. Jo. Fakt se mi to líbí udělaný. Je to vlastně, je to taky zadarmo pro všechny na mobilu, na počítači si to člověk za pár minut udělá a prostě ví, jak asi na tom jako je s tou, jestli je závislý, nebo lehká závislost, těžká, anebo jenom jestli to je ten, jak se tomu říká, návyk. Nezdravý návyk. Takže to taky může, když tak si myslím, třeba tomu partnerovi navrhnout, ať si to zkusí jenom tak udělat a určitě. Jo, to znamená, je to o nějaké zase komunikaci. Myslím si, že ta žena, a což bych jako možná zdůraznil, to za toho partnera nikdy nevyřeší. Ten partner to musí chtít řešit sám. Jo, to je jakoby základní jako předpoklad. Ta žena ho může podpořit. Zároveň by neměla být, možná to přeženu a použiju handlivý výraz stíhačka a ptát se ho na každý selhání, který měl a podobně, což není zdravý jak pro toho partnera, tak pro ní, pro jejich vztah, jo, že jí to působí často bolest a hold ty relapse tam budou, s tím jako musí počítat i ona, pokud je to opravdu závislost a on bude abstinovat, tak je to na několik měsíců proces a prostě budou tam relapsy. Jo. A myslím si, že je potřeba, aby ona věděla hlavně, že ten partner to někde s někým řeší. A samozřejmě jednou za čas se může zeptat, jak se daří. Obecně nějak jako netlačím, jenom se chci zeptat, hele, jak se ti daří. A takhle nenásilně a ten chlap jí řekne, co jí řekne. Jo. A hold prostě ta žena tam musí mít tu důvěru vůči němu, že se to nějakým způsobem jako posouvá, ale zároveň musí tam být i něco viditelného. To znamená, že já nevím, třeba má ten blokovací program nainstalovaný, že prostě třeba sídá potom časem jakoby do toho, aby i ona byla vykazatelnostním partnerem. To je třeba jedna funkce, kterou má Covenant Eyes, který my doporučujeme jako program. A že chodí jakoby výpisy té online aktivity. Takhle. A to nechceš, takže se začne podívat. Přesně tak. To je větší motivace. Přesně tak. A zároveň ten program tady tím pomáhá vystupovat z té anonymity, jo, což je jeden ze základních problémů třeba potom té závislosti a tak dále. Jo, o tom třeba víc potom to rozebíráme na našem podcastu Nepornu, takže když tak se můžete podívat tam. Když jsem měl dříve problémy s pornem a přestal s ním, ohrozí to tak můj další vztah? Záleží na tom, jak dlouho je to zpátky, jo, to znamená, pokud je to samozřejmě něco čerstvého, tak jako pořád to ještě může jakoby ovlivnit. Myslím si, že pokud člověk třeba přestal jen tak jako ve stylu prostě přestanu, ale nic jako kolem toho neřeším, tak je možný, že to může mít jako nějaký negativní dopady, protože já vždycky jako říkám, že v průběhu abstinence, kdy člověk na to porno se nedívá, tak si musí vyřešit některé věci, ať už spouštěče a podobně, ale jednou z věcí je třeba i nějaký zdravý pohled na sex. Souhlasím. A jak milé, protože vlastně to porno v nás vytvořilo nějakou představu, jak to jakoby bude. A i když my to přestaneme jakoby sledovat, tak my pořád můžeme mít v tom mozku jakoby zajetý, takhle by to mělo vypadat, takhle by ten sex měl fungovat. Jo, aniž bychom se to třeba jako vědomě uvědomovali. Jo. A proto je dobrý se nad tím vysloveně zamyslet a začít zkoumat, jaký je zdravý pohled na sex. Teďka nemyslím, co si myslí někdo ostatní, ale třeba jak to vnímám jako já. Co si myslím, že by bylo zdravý a jak se tam můžu případně dostat. Jo, a potom samozřejmě řešit to s tou partnerkou. Děkuji za odpověď. Ještě máme poslední dvě otázky. Co když jsem porno sledoval, ale už omezil a manželka se myslí, že jsem závislý a že se dívám dost?
že omezil ho, ale nevím, co to znamená omezit. Ano, co to znamená omezit, jo? To je hrozně vágní jakoby otázka. A já bych, jako, on tam použil jedno klíčové slovo, na které já budu reagovat v této vlastně otázce, a to je manželka, si myslí. Jakmile manželka má prostě pocit, že sleduješ porno nějak častěji, jakmile má pocit, že ona necítí se bezpečně, má pocit, že se jí nevěnuješ, tak to tak je. Mm-hmm. To je prostě realita, protože ona má ten pocit. Ano. Prostě, jo? Jo, jo. Realita může být jako, jako ty můžeš dělat cokoliv, jo? Můžeš si myslet, že to je v pohodě, ale pokud ona tohle to vnímá, tohle to cítí, tak to cítí z nějakého jakoby důvodu. Přesně. No, necítí se v tom vztahu bezpečně. A myslím si, že je férové v tomhle tom se zamyslet, jestli teda kvůli té manželce, kvůli tomu vašemu vztahu, nestojí za to přestat úplně. Jo, přesně. A je to ještě tak, že to není, že manželka má problém, ale je to, že my máme problém. Že jakmile jeden z nás má teda jakoby nějaký smutek, něco ho trápí, ve srovnání samozřejmě s naším vztahem, tak to prostě najednou je náš problém, jo? A není to, že ty ho máš, tak se hodí vyřešit. Přesně tak. No. Jo. Řešíme to společně. Jo, přesně. No a nějaké tipy, jak přestat máš? Jak přestat? Mám jich spoustu a shrnul jsem ve svém online kurzu 30 dní bez porna. To je asi jako základ, který určitě doporučím, ať si ten kurz jako projdete, protože myslím si, že tam těch rad je spoustu. Jo. Opravdu to je zamyšlení na 30 dní, jo, a jedno, jestli si to budete procházet 30 dní, nebo jestli si jeden den necháte na 3 dny, nebo na týden, to je jedno. Prostě na každý den je video, potom jsou zamyšlení a samozřejmě je to o tom, zamezit si ten přístup, najít si někoho, komu budu vykazatelný v té svojí aktivitě, jak používám třeba mobil, jo, jakým způsobem se teda snažím přestat a podobně, že se naučím pracovat se svýma spouštěčema, jo, když jsem třeba v nějakém negativním emocionálním stavu, tak jsem potom náchylnější k těm spouštěčům. To znamená třeba, když opravdu třeba negativní emocionální stav může být jenom to, že se nudím. Ale že jsem třeba i ve stresu. Jo. To jsou prostě jakoby nějaký negativní emocionální stavy a my se je snažíme řešit. A buď to je budeme řešit jako konstruktivně, anebo je budeme řešit porna. A naučit se pracovat tady s tím, jo, naučit se zaplnit ten čas zdravýma věcma, zdravýma návykama, zdravýma vztahama, jo, možná začít budovat vztahy od znova, možná, jo, nebo začít budovat hluboký vztahy, protože to myslím, že nám lidem v dnešní době chybí nejvíc. A obecně nějakým způsobem jsem se teďka bavil s jedním člověkem, který se ten kurz prošel, ten mi říkal, jakože mu nejvíc pomohlo to, že vůbec jako změnil náhled na svůj život. Jo, že opravdu začal přemýšlet nějak tak jako komplexně jakoby jinak o svém životě, že to není jenom to, že se zbavím porna a věci se vyřeší, ale že vlastně změním ty svoje návyky a že změním to, jak k tomu životu jako přistupuju. To je krásný. A že opravdu ta změna musí být jako komplexní, že nestačí jako vzít jednu částečku pucle a vyhodit jí, ale že to opravdu musím nahradit jako něčím jakoby jiným. Mm-hmm. Tak to je hezky zase pro tebe krásný feedback, že opravdu ta práce, co děláš, má smysl a že pomáhá. To určitě, za to jsem moc vděčný. Zároveň není to jednoduchý proces a vidíme, že spousta lidí jako z toho vypadne. A proto vždycky zdůrazňujeme, nebuďte na to sami. Napište nám, najděte si vykazatelnostního partnera. To vnímám jako, že je to nejdůležitější. Takže ještě jednou, když si budete chtít najít Píta Laptna, nebojte se požádat i o pomoc. Mají ty e-kouče, který vám přiřadí a nemusíte na to být sami. Najdete buď na Instagramu nepornu, nebo info.cz. info.cz, protože prostě pro Instagram jsme moc kontroverzní, když tam máme slovy v názvu jako porno, takže máme jako nepornu.cz, jo, info.cz, to je Instagram, bohužel, ale jinak na Facebooku a na YouTube tak jsme jako nepornu.cz a webové stránky, tam když případně úplně dole najdete v lavice právě všechny jako odkazy. To znamená webové stránky nepornu.cz. A taky samozřejmě je můžete podpořit, pokud vám ta organizace, jejich práce dává smysl, tak libovolnou částku můžete poslat.
Tak vám děkujeme za poslech. Doufám, že jste to vydrželi až takhle dlouho a že vám tenhle poslech něco dal pozitivního a třeba nějak pomohlo. Pokud byste potřebovali ještě s něčím poradit pomoct, neváhejte napsat mě nebo Pítovi. Já děkuji za tvoje přijetí pozvání a měj se krásně. Já děkuji, že jsi mě pozvala. Ahoj. Ahoj. A to je pro dnešek všechno. Pokud se vám můj podcast líbil, nezapomeňte ho sdílet. A pokud chcete získat další zajímavý obsah, sledujte mě na Instagramu jako Tantra Klara nebo na YouTube, Patreonu či Spotify. Mějte se krásně, milujte se a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Ahoj!